Já budu fandit tomu, abyste se posouvali v takovém tom komplexním řešení budoucnosti, a budoucnost je jezdit na sluníčko. Tady to auto, jestliže ujede 60 km denně, tak na to může spotřebovat takových 6 kWh denně energie. A těch 6 kWh energie vyrobí nevelká plocha fotovoltaiky. Takže si budu přát tam, kde to auto bude parkovat do budoucna, aby tam bylo nemnoho fotovoltaiky, nějaké menší úložiště, a když přijedete do garáže, tak to napojíte vlastně na tu baterii a budete jezdit na sluníčko. Tak to bych viděl jako hlavní výzvu do budoucnosti. Zahlednější cíl. A zkusíme to nějak zařídit, aby to nemuselo třeba platit město. Jinak nabízím, až si najdeme čas, že bych třeba přijel a zkusili bychom udělat nějaké jízdy společně třeba. Jo? A já bych vám předal zkušenosti, které mám z elektromobily. Jestli tak stačí. Tak jo. Děkuju. Tak bylo by to čestné kolečko, ale teď. Jo, čestné kolečko. Tady paní ředitelko spolu? Já už jsem v tom jela. Starosta. Pan starosta, ano, vente pana starostu, protože já už jsem v tom jela, já už jsem to i řídila. Jo. Jo. Takže, jo, tak zkušte. Pojďte, budete řídit. Jo, zkuste. Jo, ale chcete zkušet čestné kolečko, holky? Já myslím, že bych vám, můžu vám dozadu dát, holky? Určitě. Thank you.